Začátek každého pořadu má být nějaký úvod, jo, kdy vysvětlím, o co se bude jednat. Tady je to jako jednoduchý. Ten pořad se jmenuje Reakce a já tady vítám svoje hosty, nebo jak to říct, spoluúčinkující Jakub Píra, Tomáš Lesy a Matouš Koluba. Dobrý večer, kluci, nebo dobrý den, kluci. Dobrý večer. Já už vás nemusím dál představovat, jo. Když se řekne žít si svůj americký sen, tak žít si svůj český sen, to je Jakub Píra, Tomáš Lesy. Vy jste dali dohromady Clash of the Stars, což je jako neuvěřitelný fenomén. Během roku, teď už to nebudu vysvětlovat, co to je, během roku jste jako udělali neuvěřitelný fenomén. Máte vyprodány 10 000 lístků, já nevím, 100 000 těch předplatitelů, jste multimilionáři, ale prostě s tím nepřišli dřív za mnou. Prostě si to udělali sami, ne? To je jako gratulace velká, no. Děkujeme, jsme rádi, že to diváky hlavně baví a že to funguje a že se to chytlo, no. Že jedeme pecky bomby. Jedete pecky bomby, to je neuvěřitelný. Je to jako neuvěřitelný. Já si nepamatuju za posledních 10 let, že by někdo vymyslel jako úplně nový koncept jakýkoliv činnosti, jako sportovní, kulturní, podnikatelský, který nikdo jiný nedělá a zažil s tím takovýhle neuvěřitelný úspěch. To je prostě český sen, jo. Tak to je tou dobou taky ten internet, jo, a influenceři a sociální sítě, všechno to tak sedlo dohromady a funguje nám to krásně. Matouši? Ano. No ne, tak vy jste jako v černém obleku, jste jako vždycky. Vy jste provokátor, vy tam jako boxujete. Já jsem se dočet, že vy jste mi to říkal a čet jsem o vás, vy jste influencer, youtuber, tiktoker, zápasník, učitel, herec, zpěvák. Hele, víte, jak to chodí, jo? Humanitní vědy, 9. řemesel, 10. Jste ještě učitel, opravdu. No, byl, ale už nejsem, už mě nikdo nejde. Já jsem kdysi dělal 10 boj, jo? Už je to hrozně let, jo. A ten princip 10 boje spočívá, že děláte všechno a nic pořádně. No, ale tak němčinu to ještě pořádně naštěstí snad umí. Dobře, umíte zpívat, že nás báží. A tak sednem si. Nejenom. Máme spoustu německých písniček. Já doplním ještě po včerejšku si taky tanečník, že jo? Jo, to taky, no. Včera jsme točili trailer, další video. No. Měli jsme tam taneční scény a Matouš ukázal, že umí tancovat. Hele, Jakube, ještě jednou, jo, my se známe zhruba rok, tehdy jste z Clash of the Stars začínal. Mně to přišlo zajímavý, ale jako, že to bude takováhle bomba, jo, to jsem jako netušil. No, my jsme sami tím nadšený, jaký to má jako úspěch a boom u diváků. Jsme hrozně rádi, že to lidi baví a dokud to ty lidi bude bavit, tak to budeme dělat dál, no. Je to super. Užíváme si to, že? Je to sranda, no. Není to nějaká nezáživná práce. A cítíme ten feedback od fanoušků. Tenhle pořád jsou reakce, no tak to je reakce na Clash of the Stars, tak já vám řeknu svoji reakci, jo. Já jsem kdysi boxoval, teda po té atletice jsem boxoval, Tomáš zápasil, podle mě Tomáš je teda lepší boxer než já. Boxer nevím, já jsem vyloženě boxu se nevěnoval nikdy, já jsem dělal MMA, spíše na bojovou. Jasně, jo, jako zápasník. Tak úspěšnější, vy jste udělali jako fantastickou věc. A já jsem vždycky v té zápasnické komunitě, je to tak, jako tak, nebo boxerský, že to je jako sranda, že to nemá jako úroveň a že to brzo jako zanikne a tak. A vy jste si rozhodli normálně do toho sportu zvát jako osobnosti online světa. Oni se tam fakt jako rvou, některý to umí míň, některý jako víc, což je zcela evidentně váš jako cíl. Mm. A lidi to šíleně baví. A ta atmosféra je tam jako neuvěřitelná. Ten, kdo tam jako byl, vážení diváci, prosím vás, já vám fakt doporučuji si ten lístek koupit, nebo se aspoň dívat na ten internet, protože ta atmosféra je tam jako neuvěřitelná. Já si tohle nepamatuju. Tak. No lístky už si bohužel nekoupí, ty se vyprodali vlastně za 40 hodin od spuštění prodeje. Kolik? 4 000, necelý 4 000, 3 950. Něco takového, přesně tak. Ten zájem byl veliký, no, máme tam teďka hrozně nabitou celou startovku, zajímavé zápasy, mimo jiné Matouše taky, tak. Po třetí už v kleci, takže se zaprášilo po lístcích a už nejsou. Matouši, a co adrenalin? Nemám. Prostě neberu servítky, nemám prostě, ne, já tam přijdu prostě, tak jak to dopadne, tak to dopadne, buď to všechno splácáme na jednu hromadu, nebo oni splácají mě na jednu hromadu. Jo, a jak se vám dařilo? No tak za trojka byla, tu jsem si užil, je to jako obecně ta atmosféra tam, že vždycky takový hodně, hodně humbuk tam, kolem ty lidi dělají takový jako jo a pojď do toho a tohle a tak, je to hodně na palici hlavně ty 2 dny předtím jako to je. Dělá si ze mě srandu? Ne? Není, ne? Je to tak, ten tlak je obrovský, no. To břicha! To bylo do břicha, to bolelo, to by bolelo i mě. A když se otáčí, tady je to konec. Aha, TKO.
Tak a frontkick do břicha. Technika od Matouše Kaluby. Matouš Kaluba se postaral o první vítězství před limitem dnešního večera. Plak je obrovský, no. Jako ta pozornost je tak já si tu pozornost částečně dělám sám, ale tak zase já si to pak kolegu. Jako ale ty si užíváš pak léta vzduchem samé, takové to kůpí a tak. Takže už potom je klid a pak jako si jako vždycky tak udělám ten osobní prostor. A... Už budu reagovat, protože to říká ten, který ty vole skončil nějaký dobřanek, ty A kdy to teď bude? 10. června v O2 Univerzum. 10. června, ale teď už jako reklamu nepotřebujete. Jako tohle to, ten pořad reakce na vaše jako podnikatelský sportovní záměr, to je takový jako obdivnej, že jste to zvládli úplně bezvadně, protože jste to nedali do velký O2 Areny. Jo. Nejsou termíny, nejsou tam zatím volné víkendy, ale hledáme a doufáme, že se brzo ve velké O2 Areně ukážeme taky. Hele, a to internetové prostředí je takový jako ostrý, že jo? Ty lidi se s tím jako moc nepářou, když píšou komentáře nebo mluví na YouTube. Určitě jste se setkali s těma negativníma. A teď jste jako jdete dál, jo? Jo, že vás jako uráží, že vy nejste zápasník a vy tomu nerozumíte. Tak, ale hele, historie se neptá. Výsledky hovoří. 4000 lístků prodaných a nelevných. Nelevných za 14 hodin, za 40 hodin. Hodin, necelé dva dny, tak no. To nevím, jestli by tady vyprodala, nevím, možná Elton John, jo, nebo... ty ceny těch lístků jsou různé, máme tam levnější, dražší lístky, ale nemyslím si, že jsou drahé, máme ty ceny ale a k ty negativním jako útokům, že tam jsou zápasy jako lidí, kteří se chtějí jako zveditelnit, nebo že to přeháníte, jo, teď tam budou, myslím, že jeden kluk, který vidí a druhý kluk, který jako nevidí. Ale oba jdou poslepu, oba budou mít vlastně poslepu, že to je jako pásky na očích. Ty šance jsou rovnocenný, tak oni oba dva vlastně budou mít stejný ty propozice do toho zápasu. Oba dva budou mít pásky na očích, aby neviděli. Oba dva budou mít přidělaný zvonečky, aby se jako slyšeli podle pohybu, i když samozřejmě bude tam plná hala křičících lidí, 4000 lidí, takže otázka, jestli ty zvonečky nějak pomůžou, ale jako ty možnosti mají do toho zápasu stejný. Ba dokonce si myslím, že vlastně Dragunov je v tom, když to řeknu, jako slepém světě doma. On vlastně to zažívá celý život a Denny tam vstupuje jako host. Takže to pro něj bude svým způsobem i jako šok, že jo? Takže hele, máte na to uvidíme šablonu, co už dělali v zahraničí, jo? Jako třeba teda jeden slepý a ten druhý oslepený, nebo prostě s nějakou páskou přes oči, nebo... To jsme neviděli nikdy a ani nás, jakoby Dragunov přišel s myšlenkou toho, to je ten slepý klučina, že chce zápasit. A přesvědčil nás tím přístupem, tu energii, kterou měl, že to myslí vážně, že chce, ukázal nám videa, že už trénuje, že se připravuje a vybral si soupeře Dennyho, toho měl hráčku on osobně, už chtěl toho soupeře, takže nám nedal šanci, než mu to poskytnout. No, a Liliputi, jako malí kluci. To už bylo v zahraničí. Tam... Výškově handicapovaní bojovníci. My říkáme radši takhle. Výškově handicapovaní, nebo malí lidé, nebo jak no jasně, no prostě kluci, kteří jsou malýho vzrůstu. Ale velcí odvahou často, protože no, oni, i když nesportovali třeba celý život nějak aktivně, tak přesto do toho jdou a makají a zlepšují se. Jasný. Hele, Matouši, ne, tak já jsem hrozně zvědavý, tak sorry, že jste tady takhle jako skáču. Jakube, tak mě okřikněte. Jo. Ne. Vy jste moderátor, vy to tam moderujete. Vy jste moderátor, já jsem jenom takovej TV expert. TV expert. Elektronická tuška, jako při mistrovství světa. Tak elektronická tuška říká co, kam to půjde? Je to reakce na to, co jste zatím udělali. Máte čtvrtý večer, že jo? Čtvrtý večer. Čtvrtý. Já si myslím, že to půjde jenom no, nahoru a... Před sebou máme pátý už. No. Čtyři za sebou, takhle. Kdy je pátý? Teďkon, 10. června. No a kde to jako skončí, jo? Tak máte metu vyprodat O2 Arenu nebo vyprodat... A nebo už vás to nezajímá, že se zajímáte o to, kdo si koupí předplatný na internetu, jako na internetový přenos, nebo... Ne, ti diváci v hale... jsou a vždycky budou důležití, ta atmosféra tam musí být a ta je pak cítit i v tom streamu, že jo, na internetu. Pak si můžete pronajmout Spartu třeba nebo Slávy. No. Uvidíme, jaké budou vyhlídky. Ono aktuálně asi nejvíc, co se dá vyprodat, je ta Fortuna Arena, viď, Eden. A to je asi nejvíc, no. Myslím, že asi nic víc zatím jako není. Ale to zatím, my jsme jako při zemi a víme, kde jsou naše možnosti a jdeme tak jako postupně, že uvidíme. Postupně, jo. Za jeden rok. Ale vy jste si to vymyslel sám, že budete boxovat, nebo vám to kluci nabídli?
Boxovat, no tak boxovat tam ani nešlo o box, tam šlo o MMA, protože já vlastně tady Kubíka znám už další dobu, hlavně teď je to můj manažer, tak mě zastupuje přes tady ty věci. No, no. Jako, že vám se bere jako 30%. Ne, to ne, 30, to jsme se domluvili na lepší, to tam jsou samozřejmě lepší marže v tom, ale normálně jako prostě mě zastupuje v těchto těch věcech, máme mezi sebou obchodní zastupování, nejenom pro Clash, ale i pro jiné věci a už samozřejmě teď chci vymetat ty koncerty, že jo, to se těším. Pívat, jo. No, to je jako, že jste jako celebrita teď. No. Já jsem hned druhá největší značka v České republice hned po Clashi, nebo tak se považuji. Matouš Kaluba. No, SRO. SRO. Ne, Clash of the Stars, to je teda jako značka jako hrom. Kolik to má hodnotu? No, podle mě nevyčíslitelnou. Já si myslím, že to jsou jako desítky milionů. Tak hele, s kým že to budete boxovat? Já teď mám s nějakým galem. Nebo boxovat zápasy, promiňte, já jsem bývalý boxer, vždycky mluvím jako boxovat. V pořádku, ne. Vy mi rozumíte, když říkám boxovat, tak myslím zápasy, když říkám zápasy, jak myslím. MMA techniky, tak už se takoby učím, připravu se už na to lepší. Teď jsem se učil háky, jak mám správně dělat údery a tohle, takže už to bude lepší. Takže on to trošku možná box bude, nebo jaký lehčí box. No. Uvidíme. S kým? S tím Galem, nějaký Gal se jmenuje. Gal. On neznám, Vladislav Gal, nevím, kde to se, Gal, nevím, kde to se bral. To je, dá se říct, jeden z nejlepších kamarádů Fiziho. Fizi to je nejsledovanější youtuber aktuálně v Čechách a na Slovensku. Má vlastně měsíčně 15 milionů přehrání na svém kanálu, má 800 tisíc odběratelů a to je takový jeho jako hodně, hodně velký dobrý kamarád. Spolu točí videa a ten se postaví Matoušovi v kleci, no. Takže uvidíme, no. Uvidíme, jak a jdete tam jako vyhrát nebo přežít? No, buď toho, a když uvidím, že plán A selže, tak bude plán B, tak přežít. Přežít, jo, do další rány. Hele, a nějakou show? Tak já jsem začínal Tak jsme tady v televizi, já tak jsem začínal u Dannyho, takže původně já jsem to byl od TV Twix, jako ten už tady byl u vás, Danny. Jsem koukal takhle doma na tu televizi, jak jste tam mluvili, takhle s ním. Jo, já opravdu nevím, jestli si ze mě děláte srandu, mluvíte vážně. Fakt? Říkám to tak, jak ne, to jak jako mluvíte s takovým jako nadhledem. Na nějakou show jsem chtěl poprosit, když jste říkal, že zpíváte, tancujete a takhle. Tak... No Matouš je skvělý vypravěč, on má spoustu příběhů, co se mu jako stalo. Ale tadyhle jste vy dva. No, tady jsme, Tomášovi ale... to sluší. No. Ne, Jakubovi to sluší. Tak. No, máme dobrýho fotografa. Ale každopádně Matouš má spoustu zajímavých příběhů, co se ti stalo. On, Matouš, často se jako pouští do konfrontace v takových jako situacích, kdy člověk by normálně si řekl, jdu od toho, nebudu se hádat, ale Matouš je takovej, že hodně rád se konfrontuje, tak můžeš klidně něco... Abych to vysvětlil. Nějakou konfrontaci, co jsi měl třeba se sousedem? Se sousedem, no to ne, to bylo naposledy u Nedyho, to video jste možná viděl s tím dětkem tam v tom okně. Ne, neviděl. Veřejný útok, tam dědek tam začal na mě, že jsem se houpal na malým koníkovi, takhle jsem měl stáko, my jsme točili hudební videoklip a se takhle houpal na tom koníkovi, jsem si chtěl vzpomenout, to mi bylo kolik, už je taky 2 roky, jako to mi bylo, to 20, 21 mi bylo a to bylo na chvilku potom. Teď mám 23. No, tak jsem vzpomněl. Vypadáte hůř. Ale už jsem star, ale vypadám na starší. Vypadáte a já vám hůř, docela závidím, jako, docela vám závidím věk. Co? Já bych chtěl být, chtěl být ve vašich letech. Jo, fakt, sát, jo. Jak jste set, tak to jste set, to jste doslova setka. 20, 30, 40, jak jste sát, 50, 60, tak už je to lepší. Ale jako... A vy jako toužíte jako působit starší? No, já jsem tak rád, ale vy jste rybal, to máte jako, já bych si ty role hned vyměnil. Jo, no. Ne, a vy jste se poprvé se sousedem, že jste... Ne, dědek tam na mě začal, že jeli to... Zapujo, nebo... No, já jsem si chtěl vzpomenout na svoje dětské jako léta, my jsme točili videoklip a já jsem takhle zrovna takhle měl ten oblek, že jo, tak jsem se šel pohoupat na toho koníka, na tom perku, na té pružince, jo, to o tom je video na internetu, tak jsem se tam začal houpat a dědek, slez to, ty jeli to, tak jsem tam jako do toho začali ty moje peprné, ten můj peprný slovník, jsem tam na dětka spustil hned a tam na mě začal taky Danny to hned kameroval, tak jsme to tam dali na ten internet. No, a dědek začal tam jako ne, na mě jako to, no, tak, no. Ale ono tam nikdo v té vesnici nemá rád. Zrovna nedávno jsem na benzínové pumpě potkal jednu ženskou, která ho tam zná, protože v té vesnice pochází taky. A já říkám, a neznáte, myslím, jak se dědek jmenuje, že jo? Říkám, on je to. A ona, ježiši, no to jsou hrozný lidi, my ho známe, no celá ta vesnice, no to mi vyprávíte, ježiš. Že to je ohraničený, tak jsem tam les! Vadí ti to? Kolik mě je 90? Mladá, tak to řekni normálně, mohli jsme se domluvit jako lidi. Já jsem člověk, srdečný člověk, na rozdíl od vás. Jdi do p***le, ty s***nej dětku, nech se po lidi se sebere. Jdi do p***le, dětku chci p***. Nech se vyšetři. No. Jak dlouho vydržíte mluvit? Jako dlouho, no. Já jsem bavič, mám úděl baviče.
No tak, dobrý, tak, no ne, já se vás snažím vyprovokovat nějaký akci, tak vypravěčský schopnosti, to jsme si ověřili, tak když už jste tady, tak nějakou jako akci. Lidový vypravěč. No mimochodem takhle, já do toho vstoupím, Matouš má, on je dost angažovaný politicky, on kandidoval ve svém domovském městě Korno, Korno. Na starostu a teďkon bych chtěl vstupovat. Lidi mě nemají rádi, ty mě vyhl. Kandidaturu na hejtmana Středočeského kraje. Takže on jako se dost angažuje ve všech směrech jako tady, obecně. Tady na Barandově politiku dost děláme. Já jsem v ekonomickém chodu víceméně jako i vzdělán, já mám ekonomické vzdělání. A i ono je to strašně jednoduché. Já říkám, no, proč v té politice dělají takový... Mě to přestává takový... bavit a vás začíná, jo? Budete kandidovat na hejtmana. No. Tak může se to stát? Ne. Ten stát je problém, protože ty lidi si to dělají sami. Jinak on by to, ekonomicky by to vůbec problém nebyl, ale on to i problém je. Hele, tady za náma běží obrázky z Clash of the Stars, těch bývalých. Některý kluci to jako umějí, že jo? Tady vlastně vidíme fotku, jak Tomáš si podává ruku s Tadeášem Růžičkou s Mavarem, no. Což mimochodem kluci se potkali v oktagonu a zápasili spolu. No, jo? No. Zápasili jsme, bohužel jsem prohrál tehdy, ale teďka zápasí Tadeáš u nás a jde proti dalšímu Tadeášovi Veselému. Takovým dost vyostřeném a osobním zápasem. Já jsem viděl, že už se jako štengrujou navzájem. Hodně. Ale já jsem se chtěl zeptat, že to ty kluci umějí, to jsem nakous, některý to umějí a jsou to jako rány, že už to tam jako lítá někdy. Děláte nějaký dopingový kontroly nebo kontroly na drogy nebo alkohol nebo takhle? Dopingové ne, na to nemáme ani pravomoc odebírat někomu krev. Ale samozřejmě, když je někdo evidentně pod nějakým vlivem, tak to řešíme. Ale myslím si, že ti lidi nebo ti účastníci si uvědomují to, že to nikomu nepomůže jít tam pod vlivem jakýmkoliv alkoholu nebo nějakým jiným, že to naopak spíš na škodu. Ne, tak ono totiž u některých vypadalo, že pod nějakým vlivem jsou, jo. Že, ale možná už je to hra, tak vy to, ne, mi neříkejte, tak chodíte normálně, že to je vaše celoživotní hra, že jo. Já mám schizofrenie 21, já jsem to uhrál na police, je to. Jo. No. To pozor, Matouš je mě největší. Ne, že tam jdou v roli, toho internetový nebo YouTubeovýho stylizování, nebo některý ty TikTokeři. Velký stres, velký tlak taky v té hale před tím zápasem a ti lidi to někdy snáší různě. Ale to jsem chtěl říct právě, že Matouš dost často se dostává do potyčky i s policisty, úplně v běžných situacích. To můžeš taky klidně, Matouši, říct, jakože... No, rozjel jsem tam. Ne, tak já policii nemám rád. Nepomůže, neochrání a trestný činy se zametají. Jaký? To tak různý, jako na vás, taky se to jako to... A už jste byl zavřený? Já ne. Já jsem se vždycky obhájil. Já vím, že jste taky advokát, tak jako... No, jako původním povoláním, ale ve vězení jsem byl, ale v pozici naštěstí toho advokáta není to tam jako dobrý. Já bych si s těma policií tam jako... Mně by se tam nelíbilo. Líbilo to, že jsem tam přišel a oni mě pak pustí ven, jo, když jste právní zástupce. Kdybych tam měl jako přijít, že už jako nemůžete ven, to by se mi jako nelíbilo. Tak. No, tak mě zatím jako ne to, ne tak jako, já vím jak na to, já v tom umím trošku chodit, jako, takže i za ty nitky, když máte ty styky a tohle, tak jde všechno. Budete hejtman, že jo? Tak... No, tak to potom, to je to až potom. Ale jako samozřejmě já se toho jako upřímně nebojím, tak jako vím, co si můžu dovolit a co ne, ale tak jako oni hlavně ta pravomoc, že jo, těch úředních jako osob, mě přijde, že ty policajti můžou všechno. Vy nemůžete nic, ale oni můžou všechno. Všechno. No, tak na to mají zákon, jsou to policajti. Ale zákon o policii 273.8 sbírky na to nemají právo, ale... Já s vámi slušně začal jednat, já ty peníze chci, já se ti neptám na nějaký jednání. Nehledě na to, že ten dědek vůbec tam nemá u té policie ani co dělat, protože mi neříkejte, že prošel fyzickýma testama. Já chci ty peníze zpátky, já tady s tebou nebudu diskutovat, nebo to bude z tvýho platu. Rozumíme si? Kam až? Jako, fakt to funguje, fakt kam až? Teď jsme se bavili o tom, kolik jako lidí nebo má přijít se na to podívat pro tu atmosféru. Vy jste mluvili o O2 aréně a pak o té slávy, nebo jak se jmenuje, Fortuna aréna. Taková jako největší meta, no, ale to je samozřejmě... To, kam až s těma zápasama? Protože každý ten zápas jako přidáte. Přidáte. Z začátku to byly jako běžné věci, ty, jako běžný MMA. Teď už tam byly 2-2 Od prvního dvojice. Večera. Tam byly speciální zápasy. Na jedničce právě byl zápas 2-2. Na každém gala večeru je nějaká novinka, která předtím ještě nebyla k vidění. Tak já jsem ty první už neviděl. No, ten první proběhl loni v lednu v Českém Těšíně. Dokonce u nás na východě. Znáte, vy znáte asi republiku.
Takže, no jasně. Takže takhle, no, my jako se snažíme posouvat dál a dál a hledat nové možnosti. No ale já myslím, jako ten plán, jaký kombinace, jaký druhy zápasu, jaký typ zápasníků, kam jako půjdete dál, jestli to bude chlap proti ženský, že jo, nebo já nevím. Ne, to ne. Já nevím. To nechceme, to my vlastně, co máš. Máte to vymyšlený, Jakube, máte to vymyšlený, že jo, vy jste chytrý, jako český sen, jo, vy jste chytrý, jak v opice s prominutím, vy víte, jako, co dělá, tak mi trošku jako povotevřete dvířka do té kuchyně. Takhle, jako chlap versus žena, zápasy dělat nechceme. To jsme s Tomášem říkali. Ne, několika... mě napadlo, jo. No. Ne, my jsme to říkali ve spoustě rozhovorech, že vlastně, když by chlap šel proti ženě, tak on už předem vlastně prohrál. Ať už vyhraje, nebo prohraje, že jo. Když vyhraje, zbije ženu, to vypadá blbě dost, jako to. A když prohraje s ženou, tak to taky jako nevypadá úplně to. Takže jako jsou určitý zápasy, které určitě dělat nechceme. I dejme tomu handicapovaných, jak teďkon v zahraničí hodně na internetu lítají záběry, že v Rusku se mlátí lidi bez jedné ruky. To taky dělat nechceme. To jsou takové jako věci, které jsou až jako neestetický a nechutný a vůbec to je takový jako to. Ale samozřejmě zápasy, které jsou zajímavé, kreativní, bys třeba ten Denis Dragunovem, kdy ani jeden z nich nevidí a jdou proti sobě a budou se orientovat poslepu pohybem a budou i rozdávat údery poslepu, tak podobného ražení se podobným jako směrem se chceme vydat a uvidíme, no, jak to dopadne. Určitě taky nezavrhujeme dále zápasy, kdy proti sobě půjdou zase skupiny více lidí, to určitě lidi hodně zajímá. To jsme si ověřili už na tom našem prvním turnaji. To byl úplně vlastně první zápas v Clash of the Stars, kdy se do klece postavili dva profesionálové, Leo Brichta, Lukáš Fajk, jeden vlastně myslím, že nejlepší boxer v těžké váze, český Lukáš Fajk. Vyhrál titul nedávno. No, a Leo Brichta, jeden z nejlepších MMA zápasníků ve welterové váze, v lehké váze. Lehké váze, ano. Lehké váze, teďkon vlastně bude mít zápas v KSV, což je největší polská organizace. Jasně. A oni vlastně šli do klece do zápasu proti svým haterům z internetu, kteří je vyzvali. No a bylo vymalováno za 20 sekund. Profesionálové samozřejmě vyhráli, takže... Ale jsou tyhle zápasy hodně je po nich jako chuť a hlad a lidi to chtějí, tyhle ty skupinové zápasy. Takže tímhle směrem se určitě vydáme dál taky, no. Ne, já si myslím, že máte jako šanci překonat jako popularitu MMA, jako tý organizace, já nevím, Octagon nebo takovýhle, že vy máte daleko širší publikum a že máte jako našlápnuto. Hele, víš, na jaký zápas já těším? Na zápas Tomáše. Na můj zápas. No, jasně. No. Kdy? Já se těším taky, ale zatím ještě nevím kdy, no, jako toho času na trénink teď není tolik, ale dočkáte se. Slibujete? Slibuju. Hele, už jsi to rozmyslel, Matouši. Čím? No tu show. No, ale co byste konkrétně? To už probíhá, že jo? No, to celou dobu, ale jako... Z jaký oblasti? No jsem říkal, tak vy jste tanečník, zpěvák, no tak něco, co umíte, že? Recitace nějaká? Recitace. Nějaký příběh, Matouši? No tak to už je u mě, to už je u mě dávno pryč. A bez hudby já ne, spíval jsem... Německá báseň? To zas, no, to jsem strašně na tohle, to blbej, to by zvládl lepší den, je ten rodilej rakušák. Jako. Tak teďko na rovinu. Já mám teda C2 jako státní jazykovou zkoušku, tak. Z němčiny? No. Hele, kolik za to dostanete? Já to nesmím říkat, já jsem krytej smlouvou. Já to mám nastudovaný jako přesně. No ne, jako mluví se o neuvěřitelných sumách, jo. Že jsou tam jako miliony za jeden zápas, že některý ty zápasníci dostanou jako daleko víc než opravdoví zápasníci v MMA, v tom oktagonu a tak, jo. Že tam lítají strašný prachy. Částky jsou různé a to, co koluje v médiích nebo veřejně, většinou není pravda, takže to jsou interní věci, který Matouš rozumí. Ano, a nesmí se sdělovat. Jakube, vy jste si založil teďkon jako to zastoupení, tak jak říkal Matouš, jako rozjíždíte jako biznis. Čekal jste, že před rokem jste byl obyčejný kluk, který měl jako nějakých pár nápadů a nic jste jako neměl. A teď jste jako super bohatý během roku a super úspěšný a strašně známý. Mě by zajímalo,
Jestli se vám jako točí hlava, jo? Jestli vám jako hráblo, jo? Jestli už jste si koupil Ferrari a takovýhle jako věci. Jo? Jestli vám jako zamotala hlava, jestli jste vyměnil čtyři přítelkyně a koupil si Ferrari a pronajel si tryskáč na let někam do Paříže nebo tohleto. Jak říká Matouš, nemovitosti se skupují ve velkým, ne? Určitě ne. Furt jsme jako obyčejní prostě kluci, který akorát děláme, co nás jako baví, a to si všichni vždycky myslí, že když někdo udělá něco, co je hrozně jako vidět, že automaticky člověk jako vydělává strašný miliony, že nemá žádný náklady, tak takhle to samozřejmě není. To sám víte, že jste jako majitel jedné z největších mediálních společností v České republice. Jo. Že prostě všechno má nějaký svoje náklady a všechno něco stojí. Všechno, co stojí. Teda zrovna reklama teď není v rozpuku. V rozpuku je Clash of the Stars, jo. Reklama u nás je v rozpuku. No. Jo, funguje to. Funguje. Ty firmy, které u nás propagují své služby nebo výrobky, tak jsou spokojené a ten dosah je veliký, no, to je jednoduché. Ale já vám přeju, no, co já vám mám přát? Tyjo, nechcete přát něco vy mně? Protože vy jste úspěšnější než já. Co já bych vám přál? Tyjo, ať se vám daří. Je to jako super, jako poklona. No. Bez kritiky. Samozřejmě sleduju i to, že ta kritika Clash of the Stars jako klesá, jo. Jak je to úspěšný, jak to lidi prostě mají rádi, tak asi nechtějí jako číst nějaký velký hejty, tak jako klesá. Máte jako respekt? No, cokoliv nového, tak často to lidi odsuzují a některým trvá déle to pochopit a začít fandit. Jsem říkal, že jsem chtěl takovou show, jo. Jo, tak tady máte, a to bylo už zbažen, no. Prej jsou práva na to, tady máte autorský, tak jsem tady nemohl. A na hudbu, ty bys to mohl zaspívat bez podkladu, jestli si na to věříš. Jo, ale co, jako Jožina zbažen? No jasně, ve třech jazycích a my tě roztleskáme a... No tak, teď. Jestli pan Soukup je pro? No, jasně, tak tady freestyle. Jestli si na to, Matouši, věříš? Tak já musím stoupnout. No, pojď. Tak jo, a jakže to teda bylo? Čekaj, stopni si možná takhle, ať seš, yes, a takhle na kameru. A nebo možná přemýšlím, aby si ne. Jedu takhle tábořit, Škodou Ston na Oravu, spěchám, proto riskuju, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin z bážin, močálem se plíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží, na Jožina z bážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Zofa ich doch schönes Land in Richtung Wilsowice. Dort hält mich ein Bauerkant und spricht beim Slivovice. No. Jo, super, je to super. Jo, dobrý, a teď ruštinu. Rusky, polsky? Polsky. Počujem přírody zev, maluchem přetřebí k nám, v sumě troche s pěšami, věnca skuté rušan tam, v Demograduje grasuje, ta bestia strašlíva, co požiaram jastových, Jožinše nazéva, Jožin z bážin, peuste přes močály, Jožin z bážin, znov šuka ofiary, šiego moby denně, spravila v paši tať, juzno jaka žina, sám si veseliať, No. Rusky. Já učil se středního, na svarko je v děla, laspizujem rabaťo, dělám ty oši změla, výpany i kryšlí. No, už si to nepamatuju. To nevadí, super. Rozsvítal jabloni i groši, poplí tumani nad rekoj, vychodila na breka ťoša, na vysoký na brek krutoj, vychodila na breka ťoša, na vysoký bierik nad krutoj, vychodila, piesne zavadila, proste pnosi za orla, pro toho, ktorú kaju ľubila. Nejak tú písňa, už si tak nepomíš. Niečo italsky si ešte umiel. Jo, felicita, e tenere si parmano, dare la tano, la felicita, e do squadro mi gente, mezzo la cente, la felicita, e restate vicini come bambine, la felicita, felicita, na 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 na, senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che va, come un pensiero che sa di felicità.
felicita, el liedo de buri pieno da curila felicita, è una telefonata non aspettata la felicita, restate vicini come bambine, a už se taky nepamatuju, ale uměl jsem to. Bez hudby, je to bez hudby, kdybych měl hudbu, tak si vzpomenu. A takhle je to s nima furt, hele. Stojí to za hodě. Já už jsem měl poslední slovo, Jakube. Poslední slovo. Já už jsem měl, já jsem vám popřál hodně úspěchu. Poslední slovo. Vyzval, nebo ne, Jakub vyzval Matouše, aby předvedl show. On tady předved takovou všeho chuť bez přípravy, freestyle z hlavy už. Jak a to tak, člověk nespívá, jak už to zapomíná. Takhle je to s nima pořád. No. A nebo DB Nemája ještě. DB Nemája, Pčelka Mája. No. Nebo Pčulka Mája, jak je to? Pčulka nebo Včulka? Pčulka. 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 Já už to zapomněl. Poslední slovo. Poslední slovo, no tak doufáme, že divákům se líbil nový pořad reakce Jaromíra Soukupa, že jsme vás nenudili a budeme se těšit teda u dalšího dílu. Hele, tak bychom mohli příště udělat to, že by tady byly nějaký hádky, by se třeba se mnou nebo s Jakubem nebo s Tomášem někdo jako konfrontoval, jo? Že bychom se tady trošku jako pohádali. Že teď jsme byli takový jako hrozně měkký, to asi na internetový publikum není ono, ne? Můžeme pozvat příště Aleše Bejra. A ještě toho, Adama Kajumiho. A ještě nějakého vašeho protivníka. Ježíš, já mám takových hejtrů. Pana Nejedlého, jak jsme se bavili. A pana, jo, tohle. 3-3 dáme. To ještě nebylo ani v kleši. To ještě nebylo ani v kleši. By mělo velkou sledovanost, no. Hele, máme. Čas uplynul, je to půl hodina, tak se těším příště. Děkujeme. Děkujeme. Okay.